Nazdar. Čau. No co jste řešili tady se Smilem? No riešili sme toho Adamka. No, a co s Adamkem? No s Adamkem to, že on nám začal prvý nadávať, takže... Tak no, a neviem prečo máš za potrebu vydávať na mňa video. Adamek začal nadávat. Já jsem vám říkal, že Adámek nezačal nadávat, že vy jste... Jo, začal. Já jsem viděl s váma konverzaci, takže jakoby jsem viděl s tebou a s Adamkem konverzaci. Takže jako... Pane, ne, řekni, tak to bylo teda. Kurva, neberte tady celou družinu. Už. Buď ticho. A pojďte to vyřešit normálně. Je to tvůj problém, Tiger Kingu, budeš tady jenom ty, je ti to jasný? No. OK, no. Tak ja som chcel, že prečo máš za potrebu na mňa vydávať video. No nám se nelíbí, jak zneužíváš Araba. Ale tak aspoň to poď vyriešiť, tak mi napíš, ale nie hneď vydávať video. Tak pro mě to jsou free peníze, takže jako to je jedno. No, a o tom to je. Hlavne toto, že vy sa preživujete na nás. A není třeba naopak, že ty se přeživuješ na Adamovi? Ale Adam s tým súhlasil, vieš? Ty jsi mu napsal, ať Adam na tebe udělá distrack, chtěl si sfejkovat video. A Adam na mňa chcel urobiť distrack ako prv. On chcel aj na fandu urobiť distrack. On to chtěl udělat, nebo ty jsi mu řekla, ať to udělá? Jo, chcel to urobiť, tak ja som urobiť distrack, ale Ne, on by to dobrovolně na nikoho distrack nedělal. Jo, povedal za to, že urobí na nás distrack, že hackujeme v Rivals. Je to pravda, Adame? A proč? Ano. A proč
hackujete v Rivals. Ja nehekujem v Rivals, len on nevie prehrávať, tak preto hovorí, To že... je pravda. Ne, všichni jste mě včera doslova přiznali, že hackujete v Rivals, tak nelži. Dobre, kámo, fakt, úplne hekujem. Tak vieš čo, tak poď na V1, keď hekujem podľa teba. Kámo, Dva ve já dva. jdu hrát v Rivals. Ne, asi. Dobre, no chcel som to, že... Prečo máš za potrebu vydávať to video, keď ja som ti nič spravil, ja som to spravil Adamovi a nie tebe. No ale nám se to nelíbí. Adam je náš kamarád. Ne, A asi. my si zastaneme našeho kamaráda. Zas... Stanem se slabšího. Sám to víš, že Adam je prostě, ne že psychicky narušený, ale prostě pomalejší, tak jako to nechápe. Ale tak on sám mi povedal, že ja mám Já ty 150 ger kg. nevím, já vůbec neslyším. A ti tvoji kamarádi mají jaký problém? Moji kamaráti majú tiež problém s tým, že aj Adam im nadával. Takže Jartexi, oni nemají žádný problém. No. jo majú, tak keby si tam aspoň bol, ale bohužiaľ Ne, si tak tam nebol a my... já chci slyšet jejich verzi. Přijde, já chci slyšet jejich verzi. Dobre. Jo. No takže oni chcú počuť vašu verziu, čo si o tom myslíte? Co? Adam dělal, tak to řekněte, ne? Čo vám Adam robil? Ale Adam nám říkal o nějaké úsklad. Co vám říkal? Jo, Řek- Nemůže nadávat, prosím tě, už je po večerníčkovi. Buď ticho, nikoho nemáš. Jo, nikoho nezajímá, je to pravda. Hej Jartexi, oni kámo potom, když už nevěděli vole co říkat, tak normálně se mě kámo začali vysmívat vole, že mám kámo na Discordu kámo profilovku opice vole. Tak já mám taky, No však. já mám taky jako mýho anime vole hrdinu na vole profilovce, teďka i na tapetě, teďka na Fortnite kanále a co? A i kdybych si to dal tyho obří černý tak ti to může být jedno. Nic. On mi to povolil, pretože on povedal, že Nepovolil ti to. natočí... Hej, ano. Povolil, Adame, pretože povedal, že... Adame povolil zmu. Ne. Je ta fotka Mají ty- dohledatelná na internetu? Ano, je Počkej, použitá v mém videu, kde mám právo jí zobrazit. Dobře. A když A- něco, co můžeš najít na internetu, Ty kámo, ty jsi fakt Ten- úplně, to je, ty vole, tak to je extrém, no. tak to můžeš No, to je použít, ne? extrém. Ne, nemůžeš to použít, kámo, ne všechno Doslova A to on nám prvý začal nadávať, keď to ešte raz Nevím. chceš počuť. Píčo, tak to je extrém. Ne, Já- nezačal. screenshoty, mám screenshoty. Máme k tomu důkazy doslova. Až důkaz na mě. Tak ukazuj, Dokaz. ukazuj. Ukazuj, mě Ale vy ste nepočuli, čo bolo v hovore. To je smutné. Kámo, doslova máme tady oběť a ta samotná oběť nám říkala pravdu. Ja som ti povedal, že ja keby aj, čo ja viem, Fanda bol tvoj kamarát, tak by si ho Ne, ochraňoval, Fanda pretože by je to tvoj nebyl kamarát. můj kamarád. Ale ja hovorím len, nepočúvaš? Ty nemáš kamarádi. Já nevím, kam doslova, kde je Fanda. Já taky ne. Já taky ne, nevím. Fanda je týpek, Ja, jo. ktorý väčšinou volal s Adamom a so mnou. A teda Fanda je z toho, že Adam nám nadával a Že bol to je- úplne hnusný na nás.
Ty stejný, ty se dostaneš kamaráda, to je vole tvrzení proti tvrzení. Ani vy si zastávate kamaráda. Ano, všechno No, říkám. kamaráda. Šikanujete doslova. Smel ešte doslova Když- povedal, že To je jasný, že každý... pred nami. Kámo, kdy? Ukaž jedinej důkaz, ukaž, že jsem tohle někdy řekl. Nemám důkaz, Nemáš má... Konec, vyřešeno, žádný důkaz. Ale hovoril si, že je proste idiot a keď si volal na tej jasně, smilovej jo. poradne. Já Ano. jsem na Smilové poradně volal jednu a to když jsme řešili minulé drama,